Žádám cestující, aby zvážili osobní bezpečnosti a nevstupovali do pojiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 14-99, linky S31, společnosti České dráhy, ze směru Žďárna nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Rožná, Hrebice a Tišna, přijede mimořádně na třetí kolej. Pravidelný odjezd 9:30. Stanice Bystřice nad Pernštejnem. Osobní vlak číslo 14-936. Linky S31 společnosti České dráhy ze směru Nedvědice, který dále pokračuje ve směru Nové Město na Moravě, přijel na třetí kolej. Pravidelný odjezd 17:33. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14-921, linky S31, společnosti České dráhy, ze směru Žďár nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Rožná, Nedvědice a Tišnov, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 17:30. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14-936, linky S31, společnosti České dráhy, ve směru Nové Město na Moravě, odjede ze třetí koleje. Pravidelný odjezd 17:33. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14-909, linky S31, společnosti České dráhy, ze směru Žďár nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Rožná, Nedvědice a Tišnov, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 9:30.